Drahý pane prezidente, drahý továriš Putin, milí soukmenovci, kamárenská lůzo. Dnes se obracím především k vám, soudruhu Putine. Totiž vy jste pro našeho pana prezidenta největším příkladem, přímo obrazem hodným následování. Pokud se jezdíme do Číny učit, jak stabilizovat společnost, k vám se jezdíme učit oné pravé slovanské hrdosti. Představte si, že u nás jsou stále ještě politici, kteří se i dnes stydí za to, že byli agenty STB. Někteří to dokonce trapně zatloukají. Za to vy byl jste agentem KGB, oné matky naší STB. No a jste prezidentem největší země světa. Bravo! Jak se vlastně vyvíjel vztah mezi vámi a prezidentem Zemanem? Až do 30.8.2014 nic příliš nenasvědčovalo tomu, že tento vztah bude nějak přátelský. V té době dokonce prezident Zeman tvrdil, že Rusko vede vůči Ukrajině hybridní válku a že by mělo být tvrdě sankcionováno, ale pak se něco stalo. A samozřejmě zajímalo mě, co to bylo, a tak jsem pátral v archivech, pátral jsem v literatuře a narazil jsem na dva velice zajímavé dokumenty. Z ruské strany je to kniha Juraje Ovcovodova, která se jmenuje Z deníku jeho jasnosti. A z české strany je to kniha Jiřího Ovčáčka Můj milý deníčku. Tam jsem narazil u Jirky Ovčáčka na následující zápis z 3.9.2014. Můj milý deníčku, dnes se stala báječná věc. Když jsme jeli na letiště, odkud jsme měli odletět na summit NATO ve Walesu, zastavili jsme na benzínové pumpě Lukoilu. Pan prezident si dal u čerpadla nezbytnou cigaretku a dal se, jak je jeho zvykem, do řeči s bodrým čerpadlářem Borisem. Nevím, o čem se ti dva vyprávěli, ale když se pan prezident vrátil zpátky do auta, měl blažený výraz, oči mu jen zářili a opakoval: my dolžny pomoči. Vztah mezi prezidentem a vámi, soudruhu Putine, se postupně vyvíjel a nemusíme chodit daleko. Například minulý týden se toto zvláštní souznění projevilo onoho tragického dne, kdy bylo sestřeleno ruské letadlo tureckými silami. Prezident Putin toho dne ve 14.30 řekl: Turecko zlobí. No a prezident Zeman řekl ve 14.31: Turci jsou teroristi a spolupracují s Islámským státem, hamba hamba. Vrchol souznění, až bych řekl telepatického, dosáhli oba státníci 7.11., kdy nám Juraj Ovcovod zapsal: v 16.00 na recepci u amerického velvyslance. Strašně žvaní. V 16.01 mi jeho blahorodí pošeptalo: až se mi z těch jeho keců chce na záchod. Z deníku Jirky Ovčáčka, téhož dne: můj milý deníčku, v 16.10 pan prezident vykonal potřebu, prakticky sám. Drahý soudruhu Putine, zrušte ruské velvyslanectví v Praze a ušetřete peníze na jiné věci, například na boj s ukrajinským terorem. Vy přece nepotřebujete mít v Praze velvyslanectví. Vždyť toho nejlepšího vyslance máte na Pražském hradě. Já vám rozumím, soudruzi.